Vítáme šohajů z Dolních Bánovic a z Lužic. Hrušek, pardon. Tentokrát se vám nehlásíme z našeho tajného úkrytu, pláže nebo kufru nějakého auta. Totiž, než pojedeme do Tokia natáčet nový díl, tak jsme si udělali takovou malinkatou zastávku a rozhodli jsme se, že vám tady něco předvedeme. Takže pohodlně se usaďte, začíná úterní One Man Show. Josef. Malebná dědinka v srdci Podluží je známá, že se v ní dějí věci možné i nemožné. Tak jsme se to s naším týmem vydali zjistit. Následující záběry musíte posoudit sami. Jste to viděli na vlastní oči. Názoru si ujejte každý sám. Ale nezapomínejte na jednu věc. Ne vždy je všechno tak, jak se zdá na první pohled. Sledováním téhleté show jste nevědomky přispěli na dobrou věc. Peníze, které jste utratili na baru, pomohly splnit sny hned několika našim jedincům. Například Mates. Vždy si přál se stát kysákem. Mara chcel zvládnout hodové pondělí a také ho zvládl. Jáchym se chcel vždycky stát černou kulou, která bude poslední v jamce. No a náš starosta,
ten nechtěl nikdy vyhrát krála hodu, no ale to se nepodařilo, ale tak nemůže se, všechny se sny se nemůžou splnit, že? Snad jsme vás dneska pobavili a pokud se vám tahle scénka nelíbila, tak nezapomínejte, ne všechno si zaslouží váš komentář. Žijeme v době internetu. Díky sociálním sítím může dneska kdokoliv komentovat cokoliv. V historii lidstva nebylo nikdy jednodušší někomu ublížit než právě dnes. Internetové hrdinství, kritika a hejt se staly symboly naší doby. Možná je to dobou, ale možná to něco vypovídá o každém z nás. Je jen jediná cesta, jak se dá dneska kritice vyhnout. Nic nedělat, nic neříkat a ničím nebýt. A proto se pojďme raději všichni společně víc zabývat tím, čím jsme my, než psát na cizí zeď, čím jsou ti druzí. Jdeme na to? Klávesnice máme všichni. Pojď. Zbytek už je jenom nás. Dávno nečtu komentáře, máš bych musel nechat všeho bejt. Možná nařít onehdá vylez, spíš pra otec hejt. Sousedova veranda je téma, který letí. Uklid svojí ráno, bude stejně samý smetí. To ti povím, bacho, respektuje svojho hejtera. Predurčené milovat je každému, kdo nenáviděl. A naši byli se o svobodu ještě včera. Tak prepadne vedomí, že popírají na nezvíšel. Další je, Tak Nikolko, jak se lubí? Celkově hody jsou výborné, jako každý rok, to je to prostě nekonečné.